Takže čau všichni, Sinister Sam a v dnešní recenzi se podíváme na TZ30 Hot End na Bambulabku. Tenhle. Samozřejmě velký díky 3D fanu a Radkovi, že nám ho na tenhle test poslal. Takže si dáme nějaký intro, b-roly a jdem na to. Teď, když budete odebírat můj kanál a vložíte slevový kupon SINISTER5, získáte navíc slevu 5% na celý nákup. Takže běžte a nakupujte. 3DFAN.cz Od tiskaře pro tiskaře. Takže dneska tady máme na recenzi tohle ten NSTZ30 vlastně Hot End. Takže se podíváme na tu krabičku. Ta krabička má takový jednoduchý design. Vlastně nic moc nevymysleli chlapci z Číny. Nicméně tady máme takový krásný grafický nákres, jak ten Hot End vlastně vypadá. A dozvíme se tady akorát, že vlastně je tam titanový, ta trubička titanová vnitřní. No, je to vlastně bimetal, ale ve výsledku to není nikde napsaný. Nic moc, jako k tomu. Já se tady otevřu tahák na počítači, podíváme se, co tady o tom píšou. Takže vysoká efektivita, vysoký teploty zvládá a má to vlastně má to teploty do 320 a největší tahák tady toho Hot Endu by měl být to, že vlastně umí až 35 flowů jako protlačit tou tryskou až 35 mm za sekundu. Takže to je o dost víc než vlastně originální Bambulab Hot End. Dál tady máme napsáno, že je to ultralehký design, že to má ten titanium alloy heatbreak. A že ten chladič jako takovej by měl být vlastně chromozodium copper, takže to by měl být nějaký pochromovaná měď, ale mi se to nezdá. Je to víceméně Čína, takže uvidíme. Jo. Další tady máme, že velkou výhodou tady toho Hot Endu je, že má vyměnitelný ty trysky, takže by tam teoreticky šla dát i vysokotlaká tryska. A jinak tady už jako nic moc nepíšou ve výsledku. No, jsou jenom rozměry a tak. Takže my si se podíváme do toho balení. Ten Hot End vám přijde tak v takovýhle krabičce malý,
žádná věda. A když ji otevřete, tak zjistíte, že na vás vykoukne takovýhle hot end. Ve výsledku ten design je okopírovaný, to už jsme viděli u jiných hot endů. A uvidíme, jak to bude fungovat. Jo. Takže si ho vyndáme. Máme tady samotný hot end i s topným tělískem 50W a s termistorem nainstalovaným už. Takže to je tak. Další věc, co tady máme, je tady výměna tryska. Je ale 0,6. Ta, co je tady na tom hot endu nainstalovaná, tak je 0,4, takže bacha na to. Nejsou to dvě 0,4, ale je to 1,04, 0,6. Máme tady náhradní tohle ten gumový návlek a jsou tady dva klíče na uvolnění trysky a jeden torx na uvolnění šroubů. No jinak balení už jako nic jiného není. Tak, takže tohle bylo balení a teď si vlastně porovnáme tenhle ten hot end s Origo hot endem z Bambu Labky. No, takže já si tady vemu originální hot end z Bambu Labky. A co se jako týče rozměrů, tak vlastně ty hot endy jsou stejný. Jo, na vejšku, jak jsem se dřív bál, jak jsem dřív říkal, že s těma výměněma tryskama, že ty hot endy budou jako větší, tak nejsou. Jo. Oni to vlastně udělali tak, aby to vycházelo tady s těma šroubama, aby to vycházelo stejně na tu trysku, jako je to tady. Jo, takže ta vejška, šířka a všechno tohle to je stejný. Jo. Jediný velký rozdíl je v tom, že tady ta konstrukce, si můžete všimnout, že vlastně má tohleto červený kolem, ten jakoby držák je hliníkový a ten vnitřek, ten kor je vlastně ten kopr, jo, což je vlastně měď. No a vevnitř je ta trubička titanová. No, je to vlastně takový jednoduchý princip. Už jsme to jednou viděli, říkám, není to žádný kolab, není to vlastně vyvíjený s bambulabem přímo, takže je to vlastně jenom Čína nějaká okopírovaná. Jo. Když si jako takhle srovnáme ty dva hot endy, tak je tady jasně vidět, že ten chladič je prostě celý chladič, tady větší plocha a tady by teoreticky mělo chladit jenom ten vnitřek. Si nejsem úplně jistý, jestli to bude stačit, uvidíme v testech. Jo. Tak, teď si tady sundáme tadyhle ten návlek. Podíváme se pod ten návlek. Ono to jde hodně blbě. Tak. No, tady můžeme vidět klasický topítko. Mělo by být asi 50W, 60W, něco takového. Je tady samozřejmě termistor, pojistka, tato bambulapská pojistka. A můžeme tady vidět i tu výměnou trysku, která je fakt prťavá. Jo. To ty trysky jsou jako fakt úplně miniaturní. To úplně jako, že special. Radek je má taky v nabídce, takže nic, žádná jinačí tryska tam nejde, než tyhle ta prťavá. Proto je na to i ten v tom balení, je na to i ten special, je na to i ten special klíč. Jo. Protože vlastně ta tryska je úplně jako miniaturní. Zatímco u toho Origo hot endu to vlastně je celý jeden blok a nejde tady s nic vyměnit. Jo. Tohle je vlastně jeden díl. Tady je to jinak. Tady je výměná tryska,
jde vyměnit, jde vyndat i ten vlastně ten blok i s tím vnitřkem celý ven. Tady se vlastně povolí jeden šroubek, tady se povolí další dva šroubky a celý to jde vytáhnout ven, jakoby. No, takže to je takový modulární systém, víceméně. No a víc tady asi jako nevymyslíme. Je to jako takhle pohledově, je to vypadá zajímavě, ten hotend. Uvidíme, jaký bude mít výsledky, no, protože na YouTube vlastně těch recenzí tady na to moc není. Tady tu krytku bych doporučoval použít tu Origo, protože co mi tak Radek říkal, tak ten hotend hodně smrdí, když jakoby se nahřívá poprvé. A já mám takový blbý pocit, že je to kvůli tady té krytce, ne Origo. Že se zahřívá a že prostě se pálí. No, takže radši tu Origo, kterou máte tady k tomu, která je vyzkoušená. Takže jo. Tohle je vlastně takhle celý hot end. Když tak se běžte podívat na 3D Fan, kde ho pořídíte za docela slušnou cenu. Je si to sice dražší než ten Origo, ale vy si vemete, že tady vlastně jenom vyměníte trysku a jak vlastně jedete dál, takže vlastně ta životnost toho tendu je daleko vyšší. No, to je vlastně ten hlavní důvod, proč jsem říkal, že v výsledku ten hotend by mohl být lepší. Ale taky nemusí. To se dozvíme až z toho porovnání z těch testů, co budu dělat v dalším videu. Vy vlastně jediný, co musíte z toho Origo hotendu, který jsem teď vyndal z bambulopky, tak jediný, co musíte, je přehodit ten ventilátor na ten tady na tu TZ30. No, takže to teď uděláme. Teď jsem očekal na šoubě. Přehodím imbusem. Ještě málo, jsou dlouhý. Tak. Všechno by se chodilo. Fino. Tak. A nainstaluje se to vlastně tady do těch děr. Na tu stranu, kde to má výrazy na ty kabely. Tak, tak. Tak, něčeho. Druhý šroub. Lehce dotáhnout. Nemoc. No, takže ventilátor přehodit. A tu Origo ochranu silikonovou přehodit. No, a takhle ten hotend už může krásně do bambulapky. A v příštím videu si ukážeme, jaký jsou vlastně rozdíly a jak se ten hotend vede oproti tomu originálu. A to je tady z té recenze všechno. V příštím videu si ukážeme takový srovnávací test tadyhle z toho novýho nebo tadyto alternativního hotendu s vlastně s tím originálem, tím, co je bambulapce. A samozřejmě nezapomeňte na lajky, dislajky, komentáře a to všechno, co uznáme z dřívejška. A u nějakého jiného videa zase Chávez. Jo, a nezapomeňte, ať to tiskne.